Pan Hamáček je dobrý manažer, ale není to odborník a nemám plán. Já jsem taky dobrý manažer, ale jsem odborník a mám komplexní bezpečnostní plán. Já chci připravit Českou republiku a její občany na jakoukoliv krizovou situaci. Chci kvalitní výcvik, vybavený a sjednocený metodiky v bezpečnostních složkách. Chci motivovat kvalitní lidi ke vstupu do bezpečnostních složek a zabránit odchodu odborníků navýšeným platu. V žádném případě nesouhlasím se zrušením výsluh. Naopak, chci navýšit sociální benefity. A hlavně, chci mít jistotu, že i za 20 let Česká republika bude bezpečná. Moc děkuji.